Zdarec lidi, tady Bon Beach a dneska to je zase Angry Birds Epic, šestý díl. A dneska se mě získat bomba a loď. Skrze kterou vyplujeme na moře a v dalších dílech bychom po nich pluli směrem k tomu druhému vajíčku. Takže tak, a jestli tam někde na tom oceánu budou bluové. Bluové to je pátý posem pták, mimochodem. Já mu chodím novou zbraň na Čakovi, tu, kterou jsem sliboval, že možná si pokusím urobit z té kovadleny. No a já si lidi zkusím teďka místo... Takové, že já jsem bohužel... Máte... A kolik vás neštím? Asi zkusím teďka to bomba na to jedno kolo místo Matildy. Páč. Matilda má teďka prakticky k ničemu v poslední době. V tom týmu. No tak ten bude třeba posilit, sakra. Kolik? Dva. To ještě ujde relativně. Level up, dobrá. Ne? Thank you.
Dobrá lidi, to bychom pro dnešek měli. Dneska jsem získal novýho ptáka, bomba a loď, takže budeme moct vyplout k moři. Takže směrem k tomu druhému vajíčku. Což je za mě dost dobrý. A myslím si, že to dohromady ještě nějaký díly budou. A to bude všechno, čus.